Dámy a pánové, já vás vítám u další epizody tadyhle ze Station Ears. Hned na začátku říkám, že jsem si nahrál save ze začátku minulý epizody. Za kamerou jsem si zahrál plus minus to, co jsem dělal v minulý epizodě. Kromě jedné věci, a to, že jsem šel konečně natěžit i ten kyslík. Jo, protože to jsem fakt jako dodrbal. A tak jsme tady zpátky a můžeme začít teda dělat ten trading. Protože no, jsme víceméně tam, kde jsme byli. Já vám na to zase rozsvítím, jo, můžete vidět, raketa je tady jako ready, možná by bylo lepší si stopnout tak, ať na nás nesvítí to sluníčko. A co teda, tak můžete vidět, mám teda připravený ty věci na výrobu toho tradingu, jo, zapomněl jsem teda minule říct ještě jednu věc vyrobit, koukneme tady, jasný, takže... Dohodíme, ať to funguje. Jo, tady vidíte, že mám vytočený, vycentrifugovaný nějaký stříbro. Jo, takže to vyhodíme taky. Mám tady druhý stack, to je dalších 15 gramů. Tak to necháme přepracovat. Jo, ono teda toho stříbra budeme potřebovat jenom 5 gramů. Respektive já bych si chtěl udělat ještě držák na oblek. Jo, což je tady tenhle ten... Suit storage. Jo, a jestli se nepletu, tak na něho je potřeba taky 5 gramů stříbra, jo, takže já si tady 5 gramů strčím do skříně, protože nejsem si jistý, jestli budu potřebovat jako přesmeltěný stříbro, nebo nějaký jako ingot, nebo vím, že budu potřebovat jako 2x 5 gramů v ingotech, jo, ale když bych chtěl dělat nějaký slitiny, jo, tak mi přijde trošku lepší si ty minerály schovávat vlastně ve formě té rudy, než přímo po tom ingotu. Jo. On, sice splitnout se dají taky, ale není to tak jednoduchý. No, ať ušetříme, tohle jsem nechal zaplý, ale ono stejně tady už nic není, ať ušetříme trošku proudu na to, co nebudem potřebovat, tak já povypínám vlastně tady tu věž, jenom je teda potřeba tomu dostat. Jo, stejně tak vlastně nejenom, že vypnu, ale já vyloženě oddělám tyhle ty logiky, jo, protože ty pak předělám a dáme je trošku jinam, respektive já jako vím, že potom chci dát sem. Jo, akorát teda writer, no tady se to nevleze, takže no prostě, hele, já se tady nějak nahážu, pak to předěláme, jo, to je jako pak budem řešit později, jo, stejně tak tohleto já vystříhám, ať máme nějaký kabely jako v ruce, jo, jako ano, zapojím to zpátky, ale jo, necháme to takhle. No a poslední věc, co teda jako tohle jedna věc můžem vyloženě jako ono. Je pravda, že když vypnete ten umbilical power, tak se přestane ta energie sdílet, jo? Takže stejně to uděláme takhle. No a poslední věc, co, tak máme tady tenhle ten uplink, jo? A já bych tady chtěl mít anténu a chtěl bych ji mít tak, aby byla vlastně vevnitř základny. Jo? Už jsem vyzkoušel, že to funguje, takže rozeberem ten uplink, akorát zase čím se to bude dělat, rozbrušovačkou. Jo, tady jediný problém, který budeme mít, že máme u sebe vlastně spoustu věcí, že možná nejdřív co, tak začneme s tím, že se těchto věcí zbavíme. Jo, co se týče toho samotného landing padu, tak já bych ho chtěl dát asi až jako někam sem. Jo, tady mimochodem vidíte, že to nejde, protože tady mám okno. Jo, takže ten landing pad bych potom chtěl dát sem. Na druhou stranu, on tady co potřebuje, tak potřebuje mít pod sebou frame. Jo, takže to trošku obejdeme, trošku to očůráme. A já si tady seberu tyhle ty tři framey. Jo, a uděláme to tak, že já si sem ty framey hodím. Jo, řeknu, hele, tady budu chtít mít teda landing pad. Zatím tady budem dávat tenhle ten obyčejnej. Jo, a potom co teda jde, jo, a to je právě to očůrání. Že můžete ty framey pod tím vyřezat a on ten landing pad bude v podstatě držet jako i, no, jako říká takhle ve vesmíru, že bude držet ve vzduchu, je takový trošku blbý, ale
ale ano, bude držet ve vzduchu. Jediný co, tak do prostředka toho landing padu, my ho teda děláme 3x3, tak je potřeba dát tenhle ten landing pad center, jo, což je vlastně kostka, nebo možná spíš by se dalo říct políčko, kterým, no, na který potom bude přistávat ten obchodník. Jo, takže vy potřebujete mít na ty nejmenší obchodníky, jo, potřebujete mít landing 3x3, jo, takže to prostě uděláme jednoduše takhle. Jo, teď si teda můžeme, bych teda neměl, ne, no, kdybych měl teda prázdný ruce, tak by to fungovalo líp. Můžeme si vzít zpátky ty framey a vrátit je potom sem. Jo, respektive tohle celý asi budu chtít potom předělat. Jasný, zase má žízeň. Tak jo, zrovna to můžeme navařit zpátky. Jo, respektive když mám v ruce tu svářečku, tak tenhle frame budu chtít mít vzduchotěsný. Tak ten můžeme převařit ještě jednou. No a tohle je ten samotný landing pad, jo, respektive my co můžeme, tak vzít si ocelový pláty. Jo, a ten landing pad vyvařit. Jo, a tohle je pak to místo, kde teda přistane ten obchodník a přistane ve směru téhle šipky, jo, takže bude přistávat od tama, jo, a ta raketa potom bude směřovat čumákem sem a tady na tom políčku někde bude stát ten obchodník, což bude robot, protože kdybychom chtěli obchodovat s lidma, tak bychom potřebovali mít vlastně tlakovanou místnost, aby ten člověk se tam neudusil. Jo, protože se nenaučili nosit skafandry. Nicméně, máme ještě další dva tady ty landing pady. Jo. Jeden je ten basic a ten vlastně slouží k tomu, abyste postavili tohleto, jo, ten landing pad data and power. Je potřeba to napojit, tady vidíte vlastně na kraji takový pluska, to je potřeba, aby to sousedilo s tím landing padem. Jo. A vy co chcete, tak vlastně ten landing pad přesto napojíte na elektřinu a data, aby vám to prostě fungovalo. Je teda potřeba to dodělat pomocí 10 kabelů, jo, což je 5 gramů mědi, což je na naše poměry drahý. Jo, a další věc, co my budeme chtít, tak vlastně můžeme si tady postavit buď nějaký teda gas storage, což vlastně funguje jako nádrž, která zvyšuje kapacitu toho landing padu. Jo, případně jsou tady vstupy a výstupy na plyny a na kapaliny. A my vzhledem to, že budeme chtít vlastně jako nakupovat asi kapalný, teda volatily, jo, pokud teda nejdem obchodníka, který je prodává, tak si sem dáme výstup na kapaliny. Jo, je potřeba to teda upgradenout nebo postavit pomocí pumpy, kterou jsme si vlastně minule postavili, no, vyrobili. Jo, takže tohle je vlastně celý ten landing pad. Je to asi to nejsložitější na tom obchodování. Jo. Mimochodem, když se podíváte, jo, tak ten landing pad má nějakou svoji kapacitu a je to, jo, něco jako 30 litrů. Jo. Takže bacha na to. Není dobrý úplně nakoupit, že se jako rozšoupnete a řeknete, koupím tady 10 000 molů nějaký kapaliny, jo, protože to ten pad přetlakujete a on vám praskne a vyfičí vám to ven, jo, funguje to stejně jako u těch trubek, takže tohle potom budeme muset nějak jako hlídat, jo, ono teda, když se podíváme do stationpadie a podíváme se, já nevím, něco kapalného, třeba kapalný kyslík, tak vždycky máte tady napsaný, kolik molů je na litr, jo, co se týče kapaliny, takže ono potom se dá spočítat, jo, když máte 30 litrů, tak jako si to roznásobíte a 30x30 je něco jako 900, jo, takže víte, že nesmíte nakoupit víc, jak třeba pro jistotu 800 molů, jo, nebo něco takového naraz, abyste ten landing pad potom nepřetlakovali. Jak už jsem říkal, dají se k tomu dostavit ty nádrže, ty bychom potom, když to narvali třeba tady na bok, jo, ty víceméně nic nepotřebují, jsou takový jako pasivní. A dá se ta kapacita prostě zvýšit. Tak, co budeme potřebovat dál? Potřebovat vrtačku. Vrtá nějak dlouho. Budeme potřebovat kleště. Budeme potřebovat spát zase vrtačku. Tak, jo, tím jsme zrušili ten datalink. Jako nebudeme ho rušit úplně jako trvalé. Jo, úplně jako postavit do vzduchu, i když, jako ano, čistě teoreticky by se vlezl sem, jo, takže potom možná ho zrovna postavíme, jo, protože ať ty materiály mám v něm, řekněme, jako rezervovaný,
Jo, ať potom jako se mi nestane, že bych si ty materiály na něco použil a pak bych je neměl a pak bych ten datalink nemohl postavit. Jo, je pravda, že teď nám trošku zavazí ve výhledu na raketu, ale pak ho někam posunem. Jo, tohle není finální destinace, stejně tak, jak tady to není finální. Jo, jenom chci tady doházet 3 framey a mít to tady trošku jako, no, prostě to pak předěláme. Tak, co se týče týhle kostky, jo, tak tady bude ta anténa. Ještě než teda uděláme anténu, jo, tak úplně jednoduše si tady jenom rozšíříme základnu. To znamená tady okno a nahoru okno. Jo, tím pádem vezmeme rámy, vezmeme skla. Jo, vzhledem k tomu, že je lepší to zkoumat zevnitř, tak to zaděláme zevnitř. Jo, koukneme. Vidíte, že tady drží jako něco málo dusíku z jetpacku. Samozřejmě zase můžeme si provést náš klasický test na těsnost. Jo, vidíte 4,49 kPa. Máme to vzduchotěsný, takže to můžeme téhle té strany otevřít. Jo, tady trošku blbne, když ty stěny jsou takhle přes sebe v tom vnitřním rožku. Je trošku lepší je teda rozebírat takhle ze spodu. Jo, a takhle zase velmi jednoduše jsme si tu základnu rozšířili o tenhle ten rožek. Jo, co se týče toho samotného satelitu, ten si prostě hodíme sem. Jo, teď zase nevím, co na to, jasný iron sheet a vyvařit a jeden kabel postavit. Jo, takže tohle máme vlastně, máme počítač, máme, jasný, tohle všechno vyplý, máme anténu, máme landing pad, jo, a tohle jsem minule říkal, že by nám mělo stačit, neuvědomil jsem si jenom jednu věc, že budeme potřebovat ještě vending machine, jo, neboli automat na obchodování, tady máme to stříbro, zrovna strčíme sem, koukneme jenom sem, jak mu to jde, jasný, jde mu to pomalu. Jo, co jsem teda, nebo ještě než se dostaneme k tomu dodělat ten trading, tak si jenom trošku odskočím od tématu. A jde o to, že já jsem si postavil tenhle ten hard mining backpack, což není nic jinýho, než vlastně velký baťoch na rudu. Jo, stavil jsem ho schválně, protože ten malej je, jako stojí železo, kterého mám míň, než když tenhle stojí ocel a invar, který ho mám v podstatě jako víc, jo. Takže tady mám vlastně natěžený ten Space Ice, zase trošku mě štve, že to neukazuje, co v tom ledu je, jo. Ale mám to takhle rozdělený, že v tom baťohu mám vlastně led, který obsahuje kyslík, jo. Mimochodem proto tady mám už 38 kPa, že jsem tady nějaký ten led rozpouštěl, jo. A tady vlastně vevnitř mám led, který obsahuje vodu, jo. To potom můžeme zase naházet do té drtičky. Tak, aby tenhle ten nefuněl, tak mu dáme najíst, napít. Tady má nějakých 26 vody. Vypijeme to celý, pak to dáme doplnit. Jakože s vodou už jsme teď v pohodě, jo, protože, nebo, ono to nevypadá, jakože jsme v pohodě, když najedu na ten kanistr, jo, kde je prostě litr vody, ale mám tady ještě postavenou takhle nádržku, jo, a celé vlastně té kapacitě toho vodovodního potrubí máme 75 litrů vody. Jo, plus teda nějaký ty litry jsou prostě v tomhle ledu. Už si nepamatuju, kolik to vycházelo, myslím si, že litr na 4 kostky. Jo, takže čistě teoreticky tady máme jako 100 litrů vody dalších. Jo, a vzhledem to, že máme dost energie, tak to můžeme nechat pochroustat. Tak, no, pojďme zpátky k tomu tradingu. Jednu věc, kterou jsem teda potřeboval, je tady ta communications motherboard. A to je právě to, na co jsme potřebovali, to stříbro. Ještě teda budeme potřebovat 2 gramy elektra, což já mám tyhle ty slitiny tady nahoře. Tak uvidíme, kdy to vyhodí elektrum. Samozřejmě úplně předposlední. Jo, takže elektrum hodíme dovnitř, dáme si vytisknout, ne landing pad, jo, ale tu desku. Tak. Jo, a když máme desku, tak vlastně potřebujeme ještě jednu věc. A to je tenhle ten vending machine. Jo, na to budeme potřebovat solder.
a hromadu elektra, jo, takže ono je to na tohleto poměrně drahý. No, dobře, tak jsem ten solder nemusel úplně... No, naštěstí ho solder vyhodil jako první. A zase stavím něco blbýho. Vending machine chci. Jo, je to prostě drahý na materiály, ten vending machine, ale je to jediná možnost, jak vlastně od toho obchodníka nebo tomu obchodníkovi dávat předměty. Jo, takže tohle necháme vytisknout. To bude chvilku trvat. Jo, tady v počítači vlastně přehodíme tu desku. Jo, takže tu raketovou si zatím schováme tady do skříně někam. Jo, a potom, co teda budeme muset, jo, ještě jsem chtěl udělat tady ty tři framey. Jo, tak počkáme, než se dodělá tohle, pak uděláme tři železný framey. Respektive já bych mohl dělat ocelový, jo, ale jako zase nějaký moje OCD nebo něco, mi přijde blbý to prostě míchat ty styly těch frameů dohromady, když tady všude máme železný. Jo, byť teda vím, že ocel je prostě, za prvé máme tady 500 skoro, jo, dělal jsem ten baťok, ten stál 6 gramů oceli, tak přijde mi prostě blbý to jako míchat, jo, i byť oceli máme prostě ještě i tady nějakou, jo, a toho železa máme relativně jako míň, ale to až zas tak nevadí. Jo, takže navíc to stojí 2 gramy oceli, což když se to přepočítá na železo, tak je to ještě méně než polovina. Takže opravdu ocelový framey jsou efektivnější na materiály, ale no, musíte tu ocel vysmeltit. No, takže aktuálně to nebudeme moc řešit. Uděláme 3 framey, tohle. No a vlastně poslední, co budeme potřebovat, možná budou nějaký kabely. Ale to uvidíme až venku, kolik těch kabelů eventuálně budeme potřebovat. A vyrobíme si, no, podle toho, kolik jich budeme potřebovat. Tak. No, to je jenom, ať máme, jako... Je to jedno, protože stejně se potom nedá chodit. Jo, na nějaký planetě by to dávalo větší smysl. Jo, ale... No, prostě jenom pro ten, řekněme, design. To uděláme takhle. Jo, teď samozřejmě, co nejvíc budeme potřebovat... Tak vlastně napojit, tady je potřeba napojit jak elektřinu, tak data. Jo, nejde napojit jenom elektřina, protože pak ten počítač by ten landing pad neviděl. Jo, tohle není potřeba napojovat na data, jedině, že byste to chtěl nějak ovládat vzdáleně, nebo něco takového. Tak. Jo, aha, uděláme takhle. Mimochodem ten vending machine je jedno, v podstatě kam ho dáte, pokud bude ve stejné síti, jak máte počítač, anténu a landing pad, jo, takže i když ho dáme třeba jako sem, jo, tak ono je to ve výsledku šumák, jo, zase je teda potřeba, no teda je potřeba ho něčím zkonstruovat, jo, budeme potřebovat plastic sheety. To jsem zapomněl, takže pro ty pak skočíme dovnitř, jo, je teda zase potřeba připojit jako všechno. Jo, ale budeme potřebovat, nebo takhle. Vending. Jo, tady plastic sheety, screwdriver, OK, to je v pohodě. Jo, zase má to hromadu slotů, nebudeme je počítat. Případně teda existuje i varianta jako refrigerated, neboli chlazený. Ten má tu výhodu, že vlastně by se v něm nemělo kazit žádný jídlo, jo. A no, otázka je, kolik stojí, respektive jaký materiál, na postavení stojí stejně, jo, ale tady potřebujete prostě gold, steel, electrum, solder, jo, zase jako drahý, hlavně potřebujete tier 2 electronics printer, což my nemáme. Tak, abychom to teda měli úplně už hotový, tak, ty zavírající dveře mě naštěstí nepřiskřípli. Jenom, jo, jasný, zase nemáme plastový pláty. Takže to vyřešíme takhle. Dva si teda vytiskneme. Jo, ani jsem nevypínal skafandry, když jsem věděl, že jdu fakt jenom na chvíli.
Tak teď si nejsem jistý, jestli to chce, ne, nechce to naštěstí ani svářečku. Jo, a máte vlastně takhle jako ten vending machine. Co je teda potřeba, tak vlastně zapnout všechny ty věci, aby to fungovalo. Jo, tam potom vidíte, že vlastně ten landing pad takhle jako bliká. V tomhle kitu jsou i různý čáry, které se na to dají dát a on pak bliká celý ten landing pad a vypadá to jako relativně pěkně. Na druhou stranu i tohle bude fungovat. No, tohle můžeme vypnout. No, a teď teda můžeme zase zalíst dovnitř. Jo, protože no, jako mám trošku problém tady s tím game loopem toho tradingu. Jo, protože je to takový poměrně za mě jako hloupý. Jde o to, když tady ještě zapneme anténu a počítač. Jo, že vy vlastně vidíte nějaký obchodníky na orbitě. Je to teda o tom, že podle toho, jakou máte anténu a hlavně jak máte nastavenou tady, jo, tady máte tři točítka, jakou máte tady nastavenou sílu signálu, doporučuji nastavit nejvíc, jo, tak podle toho ty vidíte nějaký obchodníky. Vždycky u toho obchodníka vidíte, jaký potřebuje landing pad, jo, to je to 3x3, což my právě máme 3x3. A celé je to o tom, že když máte obchodníka, tak vlastně musíte točit tou anténou, jo, což já doporučuju si tady dát něco jako kdyby nahoru dolů dát 40 stupňů. Jo, pak se podíváte. Mimochodem vidíte, že jsme chytli obchodníka, co chce přistávací landing pad 5x5. Jo, a když máte tu antenu natočenou dobře, tak vám přesně takhle přibývá ten signál. Dobře, ještě si půjdem pro baterku teda. Jo, takhle vám přibývá signál. Potom, když ten signál se načte, tak vidíte, kolik stupňů jste daleko od toho kontaktu. A když dáte zavolat, tak vidíte vlastně, kolik energie musíte mu vyslat a jak dlouho, jo, abyste ho kontaktovali. Jo, což tyhle ty střední, oni jdou chytat i tou malou anténou, jenom musíte být strašně přesní, protože vy máte k dispozici 200 W a potřebujete 198. Jo, takže opravdu tady musíte být plus minus jako stupeň nebo dva, abyste to stihli. Jo, tady vidíte, že tam míří aktuálně 67, což je málo a nemůžeme se s ním jako zavolat, aby přiletěl. Zároveň co taky obchodníci mají nějaký timer, jo, kdy vlastně máte určitý čas, než se refreshnou, nebo než jak kdyby odletí a přiletí jiný. Většinou to bývá tak, že je na orbitě jeden malej, jeden velkej, jako jeden malej, střední, velkej. Jo, toho velkého teď nechytíme s tou malou anténou. A vždycky, jo, záleží i na tom méně, protože to, co je to jméno, tak to znamená, co prodává. Jo, tenhle ten dávalo by smysl, že bude prodávat nějaký slitiny, protože Space Alloys, jo, tohle Interstellar Excavators, nevím, možná nějakou rudu by prodával, jo, těžko říct podle toho jména. Teď právě jste mohli vidět, že mu uběhl ten čas, jo, a chvilku trvá, než se načte novej. Respektive, co může být, jo, že ta anténa míří úplně blbě. Takže potom, co se mě zase osvědčilo, tak to vždycky oskenovat, že uděláte o 90 stupňů. Jo, tahle malá anténa je relativně rychlá. Jo, takže na takovýhle, řekně, přehled oblohy se hodí dobře. Jo, a vidíte vlastně ty kontakty. Jo, takže takhle postupně otáčíte tou anténou. Jasný, teď už tady vidíte Stellar Snacks. Předpokládám, že ten bude prodávat nějaký jídlo. Jo, vidíte, jak vlastně rychle se načítá tady tenhle ten bar a jsme 46 stupňů od kontaktu. Jo, potřebujeme 30 W, máme 12. No, co s tím? Pohneme anténou buď doleva nebo doprava. Jo, zkusíme na jednu stranu a koukáme, jestli se tohle načítá rychlejc nebo pomalejc. Jo, případně teda, jestli teda ty stupně budou míní nebo víc. Protože já si nepamatuju, kolik tam bylo. Teď máme 50. Jo. Když pohnu ještě na tu stranu, jo, tak tohle se načítá pomalejc, to už vidím. Zkusíme 20 stupňů od 180 dál, jo, prostě na druhou stranu. A tady máme 38, jo, 15 W z 30, tak zkusíme ještě o 10 stupňů. 36. Jo, 16 W.
40, jo? Takže to už jsme přes, takže se vrátíme zpátky, jo? A zkusíme nahoru dolů. Teď už jsme 24, zkusíme ještě dolů. A jsme 13, jo? A máme 120 W, potřebujeme 30. Takže dáme interrogate, jo? Teď to tam pálí těch 200 W výkonu té antény, jo? A už jsme ho skontaktovali a můžeme ho požádat, aby přistál. Jo, když budeme koukat tamhle, vidíme obchodníka, který přistane. Jo, to je celý vlastně kolem toho hledání těch traderů. Samozřejmě, když máte větší anténu, máte větší výkon, nemusíte být naštelovaní tak přesně a případně chytnete větší obchodníky. Zase, aby třeba ten 5x5, který tam byl, aby byl schopný přistát, potřebovali bychom prostě větší landing pad, což znamená zase vyrobit dalších x přistávacích políček, zase to tam poskládat, navařit a tak dál. Jo, takže zatím zůstaneme u toho, že budeme obchodovat jenom tady s těma malýma. No, o co mi jde a proč tohle jako vlastně nemám rád, je, že strašně záleží na náhodě, jakýho tradera vám to hodí. Jo, takže ono může se stát, že prostě potřebujete, já nevím, já bych rád nakoupil nějaký ty pohonné látky, jo, tenhle vidíte, v položce buy vidíte, co prodává, jo? Má tady nějaký jako nepořádek, nějaký zhnilý jídlo, ale toho se dá využít, protože vidíte, že ta cena je záporná, takže když to koupím, tak vlastně na tom vydělám 20 peněz, jo? Vidíte, vyprodáno, a vydá dokonce achievement za to, že jsme udělali trade, jo? A potom jsou tady nějaký věci, které samozřejmě mají nějaký jako užití. Jo, tenhle vidíte, že teda prodává nějaký jako buď plechovky, nebo tady má nějaký kakaový prášek, nějakou mouku, cukr, vajíčka, jo, a tak dál. Takže to potom bychom si mohli taky koupit, ale dělat to nebudem. Jo, plus teda je tady položka sell, kdy vlastně on po vás něco chce. Jo, například by od nás koupil prázdný plechovky za nějakých 6 desetin eura za plechovku a chce jich teda 39. Jo, nebo chce tady prostě kartonový krabice, jo, chce kukuřici, chce sojbíny, no, sojový boby, jo, případně teda chce natankovat, tam teda jako je, že chce 100 molů paliva, kde prostě volatily a oxygen musí být v nějakém poměru, jo, a potom nám dá 20 vlastně euro za 100 molů, jak kdyby paliva do jeho lodi. Zase chce až 7x tohleto. Jo, takže tohle je možnost, jak potom vlastně obchodovat. Můžete něco kupovat, můžete něco prodávat. U každého typu toho obchodníka je to trošku jiný. Jo, prostě když to bude někdo, kdo bude jako, řekněme, miner, jo, jako těžář, tak ten bude prodávat třeba minerály a bude kupovat jídlo. Jo, když to bude někdo, kdo bude mít slitiny, tak bude prodávat slitiny a bude kupovat minerály, jo, a takhle se dá teoreticky obchodovat. Nejsem si jistý, jestli se dá vydělávat jenom na tom, že prodáváte, nakupujete, jo, určitě se dá vydělávat na tom, že třeba bychom pěstovali prostě kukuřici, jo, a tu bychom mu pak prodali. Problém je v tom, zase musíte mít správného obchodníka, jo, jinak tím, že kliknete na to depart, tak mu řeknete, ať odletí, on se naštěstí umí otočit, takže nám tady nezbourá ten landing pad, jo. Plus teda to, co vy vlastně vytradujete, tak máte potom tady v tom vending machine. Jo, samozřejmě bacha na to. Jo, je potřeba, když to dáte jako vyhodit, tak tím, že jsme ve vesmíru, není tady gravitace, tak je potřeba si to chytnout. Jo. Naštěstí to funguje dobře, takže když kliknete jednou, tak vám to opravdu vyhodí jenom tu jednu věc, kterou ještě tady navíc můžete mít zvolenou. Jo? Dá se těma šipkama listovat. No, co my uděláme s tímhletím? No, je to biomasa, takže to můžeme přepálit a mít z toho uhlí. Jo? Takže podstatě jsme si udělali jako zásobu 125 uhlí, což pak můžeme využít na třeba, že si natěžíme železo a můžeme mít pak ocel. Jo, plus teda ještě nám za to zaplatil, že jsme si to vlastně od něho vzali. Jo, takže takový jako double win teda. No, co já teda teď budu dělat, jo, protože on je pořád na té orbitě a trvá 15 minut, než vlastně se to refreshne, tak co já teď, a to je právě ten game loop, který mě strašně jako nebaví, co já teď můžu dělat je to, že si nastavím timer
jo, a za 15 minut sem přijdu, do té doby budu spát někde ve sleeperu, nastavím si timer a podívám se, co je za novýho obchodníka. Pokud to bude nějaký obchodník, který bude mít zajímavý název, tak ho zavolám, zkontroluji, co má, jo, a jako takhle, dokud se nenajde dobrý obchodník, který nám prodá to, co my chceme. Jo, a to mě přijde, že tohle je strašná nuda, jo, a strašně o náhodě, jakýho obchodníka vlastně získáte. Je tady případně tenhle ten log, jo, kdy máte vlastně časy a no i datumy teda, jo, ale časy, kdy vlastně co se na té orbitě děje, jo, vidíte, že tady ten Stellar Snacks, se kterým jsme teď vlastně jako obchodovali, tak 1.56 vlastně přiletěl, 1.56 odletěl ten Space Alloys, ten přiletěl 1.35, jo, ten Intel teda Excavator, který tam byl předtím, tak odletěl 55. Jo, tady mimochodem se dá vidět, že vlastně Nebula Necessities je někde okolo, jo, vždycky, když si k tomu přišlete těch 20 minut, tak si to můžete zkontrolovat takhle vůči reálnému času, že tohle je normálně jako čas na vašem počítači. Jo, takže teď vím, že kdybych jako hodně hledal, tak třeba tady toho Nebula Necessities jako dokážu najít, jo, ale myslím si, že to bude pětkovej obchodník. Jo, potom tady zase můžete to vlastně vyresetovat do nějakého základního nastavení. Jo, mimochodem ono to točítko se točí dokola, jo, takže můžete si s tím točit, jak chcete. No a já budu dělat prostě tohleto, jo, jako přijdu, naskenuju, zjistím, jestli tady jako něco je, není, no a až najdu nějakého jako dobrýho obchodníka, tak asi budeme pokračovat. Tak, dámy a pánové, trvalo to sice nějaký čas, asi tak já nevím, hodinu a půl, než konečně jsem chytil obchodníka, který bude podle mě zajímavý. A to je tenhle ten obchodník Gas for Less. A jak už by ten název jako napovídal, tak je to obchodník právě s plynama. Jo, takže pojďme se podívat, co má nebo nemá za sortiment a co s takovým sortimentem můžeme nebo nemůžeme vlastně jako dělat. Respektive já jsem k té rampě postavil výstup na kapaliny, jo, což on teda jako prodává, myslím, vodu, ale ten výstup přepoužijem a uděláme z něho výstup na plyn. Jenom abychom se na to podívali, můžeme si pauznout hru, když si dáme landing pad a dáme si tady tenhle ten landing pad Atmospherics, tak vidíte, že vlastně z toho můžeme udělat těchto těch pět věcí. Jedna je ten storage, který zvedne jako kapacitu toho landing padu. Na druhou stranu jsem to zkoušel a ono, i když ten landing pad má teď kapacitu 30 litrů, jo, což, no, nevím, jestli to vychází, že by, a to je jedno, nebudu přemýšlet nad tím, kolik má jedno políčko nebo něco, jo, ale čistě teoreticky, i když má kapacitu 30 litrů, tak se mně podařilo tam nakoupit x tisíc molů, jo, ten landing pad, byl v něm tlak 250 megapaskalů, jako netvářilo se to, že by to mělo nějaký problém, jo, takže ty problémy, co jsem s tím historicky měl, když jsem hrál tu sérii na Marsu a tam jsem to jako nějak zkoušel, tak možná to upravili, nevím, že teď vlastně ten landing pad neřeší tyhle ty jako plynný a kapalinový a vůbec tyhle ty fázové změny a díky tomu vy potom můžete mít hromadu plynu v tom landing padu a nezačne vám to třeba kapalně, což si ukážeme. Jo, takže tady ty gas storage, je to asi pěkný, ale možná teda to bude hrát roli v momentě, když byste do toho landing padu chtěli uskladňovat nějaký plyn nebo kapalinu, aby se to pak mohli prodávat. Jo, což my dělat zatím nebudem, takže tohle nás nezajímá. Co my teda máme, je tenhle ten liquid output, jakože výstup. Jo, samozřejmě ty vstupy jsou potom na to, abychom tam tu kapalinu nebo plyn dostali, abychom to mohli prodat. Nicméně tenhle ten liquid output se vlastně dělá pomocí liquid volume pumpy a my to chceme předělat na ten gas output, takže budeme muset si vyrobit jednu volume pumpu. Jo, takže to je první věc, co uděláme. Teda úplně první věc bude, že si tam nahážeme klasicky materiály, respektive uděláme si, a já vám teda rožnu, protože na to furt zapomínám. Jedna věc, co, tak vlastně ocel asi taky potřebovat nebudem. Jo, tyhle ty pokročilejší materiály si ukládám sem.
No, my máme furt ještě přes 500 gramů, 500 gramů oceli. Tady máme měď a železo. Jo, takže určitě, co budeme potřebovat, tak budou nějaký kabely. Jo, mám teda 5 kabelů. Co jsem teda ještě udělal, jo, tak vlastně jsem si udělal ten datalink a říkal jsem si, že ho tady vlastně jako nechám, jo, takže jediný co, tak jsem ho zapl, teda mohl bych ho jít vypnout, protože ho nepotřebujem, ale prostě připojil jsem ho do elektřiny, na data a dal jsem kolem toho ty logic vlastně writery, který jsou nastavený na to, aby ovládali tu věž, tak jak jsme to měli, akorát jsem to prostě namatlal sem, asi by to šlo dát někam jinam, kde by to nezavazilo ty raketě tolik, ale to je jedno, jo, berte to jako nějaký dočasný řešení spíš. Jo, potom i ten trading bychom možná mohli někam přesunout. Jo, teď se spíš snažíme pořád jako přežívat a zjišťovat, kde teda brát nějaký to palivo do té rakety, než řešit, aby to vypadalo pěkně a bylo to nějaký uhlazený. Tak jo, první věc teda budou kabely. A potom myslím si, že už tady z elektroprinteru nic moc potřebovat nebudem. Budeme spíš operovat tady s hydraulic printerem, nebo atmosprintem, jak je to tady napsaný. Takže první, co jsem říkal, tak je teda ta volume pumpa, abychom si mohli udělat ten výstup. Jo, to je celkem, no, řekněme, důležitý. Teď, jak jsem říkal, jo, že vlastně ten landing pad neřeší nějaký tlak, teplotu, tyhle věci, ale samozřejmě normální trubky to řešit budou. Jo, takže co my bychom potřebovali, abychom mohli nakupovat eventuálně ve větších množstvích, tak bychom potřebovali tohle vzít, jo, to, co nakoupíme, a ideálně to uskladnit do co největšího objemu, aby se nám nestalo, že nám to začne třeba kapalnět, nebo něco takového hroznýho. Jo, takže já si teda od tady vytáhnu ještě tu ocel, jo, co zrovna s těmhle pokročilýma slitinama je vždycky sranda, protože tu ocel to vyhazuje až někdy takhle, no, to je ještě dokonce stříbro. Jo, že tu ocel to vyhazuje až takhle úplně jako nakonec. Jo, takže tyhle věci zase, já vím, jo, je to pořád takový přehazování materiálu, ale tyhle věci si prostě uklidíme. 50 gramů stříbra oceli asi využijem. Tu 500 si schováme. Zároveň budeme potřebovat i křemík, takže budeme vyrábět jako izolované věci a na to je křemík potřeba. Jo, tím pádem vlastně vyrobíme tenhle ten zaizolovaný tank, jo, kdy to je vlastně nádrž, jo, a izolovanou kupuju proto, abych nemusel řešit, že to bude v tom vzduchoprázdnu chládnout. Takže tohle je první věc, kterou vlastně, no, použijeme, a to, abychom to měli kam uskladnit po té, co to nakoupíme. Jo, mimochodem ten tank má kapacitu, myslím, 7000 litrů, jo, jako, no, objem 7000 litrů, takže tam se toho vleze dost, aniž by to nějak kapalnělo. Potom teda co, jo, když budeme mít tohle, ono se ho dělá z jednoho kitu, se dělá taková malá nádrž, ona je teda dost velká, i když je malá, a potom myslím z 5 kitů nebo z kolika, jo, se dělá takováhle úplně obří nádrž, ale to je až moc obří a to zatím potřebovat nebudem. Zároveň co, tak si určitě vyrobíme tady ventil, jo, který ukážem si potom, na co budeme potřebovat. Jo, plus teda, co si vyrobíme, tak bude jeden vent. Ono teda takhle, jo, dá se vyrobit vždycky tenhle ten kaul. On je super v tom, že se dá dát na trubku, dá se dát většinou přímo třeba na ten pipe valve, jo, dá se dát na spoustu různých věcí a nemusíte ho dávat do bloku nebo na blok, jo, oproti tomu právě tomu pasivnímu ventu. Oproti tomu pasivnímu ventu má jednu nevýhodu a to jsem testoval, jo, protože mi to někdo říkal, tak jsem to chtěl otestovat, že má mnohem menší průtok, jo, takže pokud potřebujete opravdu něco rychle jako dostat ven, tak dělejte spíš ty pasiv venty, byť mají ty nevýhody, že prostě musíte umisťovat na trubky a ne na trubky, samozřejmě trubky do nich musíte zavíst, jo, ale musíte je umisťovat na framey a tyhle ty věci. Mimochodem, tady máme nějaký trubky, takže ty určitě použijem. Radiátor zatím tady necháme. Jo, a možná si teda vytiskneme trošku víc těchto izolovaných trubek, protože si myslím, že budeme potřebovat.
Jo, čistě teoreticky bych mohl udělat izolace pro tyhle ty normální trubky a zaizolovat je, ale použijem i ty odizolovaný, jo, tam, kde nám nebude vadit, jo, že by to eventuálně chládlo. Tak jo, nemám to spočítaný, takže uděláme 4. Jo, a zatím teda tohle vypneme, ať to nežere baterku, i když ono jako baterka naplno, protože raketa je odpojená a tak dál. Jo, mimochodem, pokud chcete obchodovat s tím obchodníkem, je potřeba mít zaplý věci. Já jsem to dělal tak, že jsem to vždycky vypínal přes tohleto trafo, jo, protože tohle trading plus raketa, raketu, kromě teda toho datalinku, máme vyplou všude, jo, takže vlastně je to jenom ten trading, tohle je ten náš vnitřní okruh, kde potřebujeme, aby fungovala klimatizace a fungovaly jako světlo na rostlinky a tak. Jo, mimochodem tady všechny mám pozbíraný. Jo, tady mimochodem taky. Tohle, co jsem tady měl, jo, tak vlastně stříbro, už máme tady 20 kousků a tady máme 131 charcoalu, neboli dřevěného uhlí. Jo, to bylo z toho nepořádku, co jsme vlastně koupili a ještě, nebo koupili. Bylo nám zaplaceno za to, že jsme si to vzali. Jo, to je mnohem asi lepší vyjádření. Tak, no, co se týče teda tohodle, jo, tak jedna věc bude, že to tady celý chci předělat. Takže začneme od toho, že rozebereme tyhle framey, jo, kde vlastně šíty si zatím hodíme sem. Tohle vyřízneme. A tady si uděláme takhle rovnou podlahu. Jo, zase není to proto, abychom potom chodili, je to proto, že na tom můžeme stavět. Jo, samozřejmě potom to vypadá tak, že tady nám zůstalo trafo viset ve vzduchu a tak, jo, ale potom tohle asi hodíme někam sem a zavedeme ten kabel tady. Jo, tohle taky pak předěláme, ty trubky povedou spíš sem. Otázka je, jak to tady moc jako nacpeme, jo, což ono toho místa tady moc není, ten landing pad by taky chom jako užili, kdyby byl třeba 5x5 a tak dál, jo. Takže ono těch variant, jak to rozšířit, je určitě hodně. Jo, tady jenom co teda, tak potřebujeme gas output. A já to udělám, aby se nám to tady trošku líp vlezlo, tak to vlastně udělám, že ten output jako otočím a bude výstup tady. Jo, místo teda volume pumpy na kapaliny použijem tu plynovou. On tenhle ten výstup vlastně nechce kromě dat žádný připojení a tady tohleto vlastně funguje, teď to teda háže chybu, protože tam není připojená trubka, ale funguje i bez elektřiny, respektive předpokládám, že elektřinu bere jako z toho napojení jako celý ten landing pad. No, co se týče teda té nádrže, tak to nemusíme nějak jako vymýšlet, prostě ji hodíme co nejblíž to půjde. Jo, ta dokonce se nemusí nějak konstruovat, což je na ní celkem dobrý. Jo, uděláme jednoduše asi takhle nějak T-čko. Jo, nejdobře tu jednu trubku dohodíme. Jo, v podstatě neuděláme T-čko, ale uděláme zrovna X-ko. Jo, protože... Dobře, tak pak si půjdeme ještě pro baterku. Ale co uděláme, tak sem si hodíme ventil. Jo, který teda připojíme, teď můžeme použít tu neizolovanou trubku, připojíme ho na ten vent, který jsme si vytiskli. Je to proto, jo, a to si za chvíli ukážem, že někteří obchodníci prodávají to samé, jak jsme měli s těma zhnilýma věcma, že mají plyny, za který nám zaplatí, že si vezmeme, jo, a to nejjednodušší, co s ním můžeme udělat, že otevřeme ventil a ty plyny prostě vypustíme, nemusíme je skladovat, nemusíme to řešit a ještě za to dostaneme zaplacený. Jo, takže to je první věc, co si ukážeme. Samozřejmě pokud budeme chtít nějaký plyn, jo, který budeme chtít jako použít, jo, tak ventil necháme zavřený a budeme ho skladovat tady. Jo, mimochodem můžeme si to ukázat. Jo, opravdu ta nádrž má kapacitu dobře. Kecal jsem, nemá 7000, má jenom 6000 litrů. Jo, plus teda 20 litrů mají ty trubky, ale to je takový vedlejší. No, takže teď, když chceme nějaký plyny tady od pana robota koupit, tady mám furt vytáhlout trubku s vodou, když jsem tady chtěl dělat tu elektrolýzu, ke které jsem se nakonec nedostal. Jo, když se teda podíváme tadyhle na pana Gas for Less, jo, tak jedna věc, můžeme mu prodat různé věci,
Jo, zase chce doplnit vodu, jo, takže dá za vlastně 250 molů vody dá 75 euro. Chce doplnit kyslík za 100 molů 7,50. Jo, mimochodem prodává kyslík, jo, 100 molů za 5. Takže čistě teoreticky tohle autoři trošku nevychytali. To schválně zkusíme. Koupíme 1 mol kyslíku, jo, za 5. Když se podíváme do toho landing padu, tak vidíte, že je tam teda jako 100 molů kyslíku. Vidíte, že to má 8 megapaskalů, teplota je 20. Vidíte, že tam vlastně ten landing pad nemá takový ty údaje, jako je vyzářený teplo, skupenský teplo a tak dál. Dobře, teď to kleslo o 1/10, takže ono to asi to teplo jako ve výsledku vyzařovat bude, jenom tam není napsaný. Jo, ale co my můžeme zkusit, tak mu to, jo, vidíte, že tady máme jako, že máme jeden. No, tak jsme mu to za 7,50 prodali. Tohle autoři nemají trošku vychytaný, jo, takže teoreticky, když toho koupíme, tadyhle 17 krát 100 molů, jo, takže dáme 85, jo, a hned obratem mu to prodáme za 127,50. OK, jo, tak jako nejde to do nekonečna, má vždycky nějaký, jako, že poptává určitý množství, ale tohle je dobrý cheat. Jo, takže tohle jsou jako easy money. Nicméně to jsem ukazovat nechtěl, jenom jsem si to tak jako náhodou všiml. Mimochodem ještě k tomu, co jako nakupuje, jo, třeba kdychom měli dort, tak mu můžeme prodat dort, případně vykupuje tyhle ty ledy, které jsou teda jako super, když hrajete na jiný mapě, kde se dají těžit. Jo, vykupuje to teda ve velkých množstvích za nějaký jako drobný, ale ono jako když mu prodáte prostě tady nitris led 300 kusů, to máte natěžený za chvilku, jo, tak jako hned vyděláte prostě 300. Případně volatily, jo, 500 kusů krát 0,8, takže vyděláte třeba nějaký 300 nebo něco takového. Jo, samozřejmě vodní led, ale ten je trošku vzácnější, ten bych radši dělal z něho vodu, jo, nevím teda, kolik je v něm vody, jo, 20 molů vody a vy za $1.50 a vy mu dokážete 250 molů vody prodat za 75, jo, nejsem si teda jistý, co vyjde líp, nechce se mi to přepočítávat. Jo, nicméně, bych se nezakecal. První věc, co mi teda po něm určitě budeme chtít, budou ty volatily. Jo, vidíte, že zase prodává 100 molů při 20 stupních, má jich 20, jo, takže nějakých 2000 molů volatilů. To už je celkem slušný, to už je nějaká šestina nádrže naší rakety. Jo, jediný co, tak teda za to chce, jako 7,50 za jedno. Druhá věc, co, tak prodává tyhle ty polutanty, jo, a to je přesně ono, polutanty prodává za zápornou cenu. Takže my, když tady nakoupíme 1,30 polutantů, zase krát 100 molů, takže 3100 molů polutantů, jo, tak teď, když se podíváme, tak tady máme nějaký polutanty, který se teda tváří, že by měli kapalnět, jo, mají tlak 252 megapaskalů, jo, ale nedělá to nic, jo, teda aspoň doufám, jo, že to nějak nepoškozuje ten landing pad. Ale už se mi stalo, že mi landing pad rupnul, jo, říkám, ale bylo to několik, no, hodně pečů zpátky, takže tak. Jo, a právě ten polutant je něco, jo, kdy teda já si ho pro jistotu uložím, kdyby to úplně nevyšlo, že když my tady vlastně zmáčkneme tohleto, aby to vyčerpalo z toho landing padu, jo, tak vidíte, že to vyčerpá strašně rychle, ale tím, jo, že tady, no dobře, tím, že máme tu velkou nádrž, teda jako malou nádrž, protože je ještě větší, ale tím, že ta nádrž je dostatečně velká, tak ono to tam chvíli jako skapalnilo, ale teď to zase zpátky odpařuje. Jo, takže vlastně je tam dostatečně nízký tlak na to, aby se to urovnalo a byl to pouze plynej polutant. Samozřejmě, když bychom měli tuhle velkou nádrž neměli, tak by tam některý polutant mohl skapalnit, jo, což je potom problém, když té kapaliny je tam hodně, tak potom vám z toho praskají trubky. Jo, takže tam potom se dá udělat nějaké řešení skrz nějaký ten drain valve, nebo jak se to jmenuje, že to vytahuje tu kapalinu a pak to uskladňujete zase v trubkách na kapalinu a pak to zase s tím něco děláte. Jo. Keci, k tomu se dostaneme asi časem. Nicméně, tenhle polutant jsme koupili proto, že jsme na něm vydělali 30 peněz, jo, a já ho vlastně jako nechci, tak proto tady mám ten ventil. Jo, takže
velmi, velmi jednoduše se polutantu můžeme zbavit. Jo, ono to teda bude chvilku trvat, než se to prostě dostane přes ten ventil. Jo. Tady vidíte, že je totiž 1 megapaskal, ale v této trubce je 100 kilopaskalů, no, 170. Jo, prostě ten ventil, no, každý obecně ty jako věci, co rozdělují, jak kdyby ty sítě. Jo, tohle dokonce chvíli bylo přetlakovaný, jo, takže to dostalo nějaký damage. Jo, na to taky trošku bacha. Jo, ono, když se to vyrovná, tak občas to dělá tyhle ty věci. Na druhou stranu, ono nejjednodušší oprava. Tak ještě jsem trubku chytil. Je to většinou rozdělat a složit znova. Jo, takže jenom tady bacha na to, když používáte, kupujete ty plyny ve velkých množstvích, tak se vám můžou právě přetlakovávat trubky, byť jenom na chvíli, a pak dostávají nějaký lehký poškození. No, v momentě, kdy vlastně tohleto bude vyčerpaný, jo, což bude za chvíli, tak v mezičase prostě nakoupíme ty volatily a to bude něco, co budeme chtít si jako skladovat, protože z toho chceme vyrábět to palivo. Jo. Mimochodem, druhá možnost, jo, protože tady máme vlastně 100 molů za 7,50, tak druhá možnost jsou tady tyhle ty dirty volatily, kde je to směs volatilu, oxidu uhličitého a polutantu, jo, dohromady je to 100 molů, volatilu je tam jenom 65, jo, na druhou stranu, řekněme, i kdybych jim tam bylo 50, tak jako tohle, jo, takže bychom kupali volatily, když bychom ostatní zahodili, jo, tak vlastně bychom kupali volatily za 4 a ne za 7,50. Takže tohle je za prvé levnější a za druhý máme tady víceméně 97 krát 65 molů. To teda hodím do kalkulačky. Jo, takže 95 krát kolik to je? Ne, 95. 97 krát 65. Jo, takže tady máme něco jako 6300 molů volatilu, což už máme půlku nádrže. Jenom si s tím musíme pohrát, protože jak vidíte, tak vlastně ty volatily mají 500 stupňů, takže budeme muset ochladit. Ale tohle pořád, s tímhle se dá něco dělat. Jo, takže nakoupíme vlastně tohle všechno, jo, pak samozřejmě je tady třeba pára, takže máte vodu, která má 800 stupňů, zase je to levnější, 100 molů za 10, oproti vodě, kdy 50 molů stojí 18, jo, ale tohle už nemusíte řešit, nemusíte to chladit a tak dál. Jo, případně můžete kupovat už kanistrované věci, můžete si koupit dokonce přímo vodu na pití, ale zase tyhle věci v kanistrech vychází dráž, než když kupujete přímo tu kapalinu, protože musíte k tomu postavit většinou nějakou infrastrukturu. Jo, takže takhle, samozřejmě, kdybychom chtěli kyslík, můžeme nakoupit, jo, ale co se týče kyslíku, tak máme ještě asi 8x100 kostek ledu s kyslíkem, jo, takže myslím si, že kyslíku máme dost, když na to dojde. Dusík aktuálně nepotřebujeme, oxid uhličitý si vyrábíme dýcháním a zase nám ho květinky zpracovávají na kyslík. Takže tady jediný, co nás zajímá, jsou teda ty volatily. Samozřejmě bude potom problém, protože ty volatily budeme muset zkapalnit, abychom je mohli použít do rakety. A to je samozřejmě něco, na co se podíváme v příští epizodě, jo, protože teď už je to trošku dlouhý, aspoň si teda myslím. Takže co já udělám vlastně mimo záznam, jo, protože tohle, než se, řekněme, odtlakuje, tak to bude ještě tak jako chvíli trvat, tak teoreticky bych se mohl dát pumpu, jo, že by to tlačila, že by to bylo trošku rychlejší, ale jo, nebo mohl bych to trošku hacknout tím, jo, že stejně chci to dát pryč, jo, takže odděláme ventil, teoreticky můžeme oddělat i trubku, jo, a když to chci vypustit, to jenom budu přidělávat, oddělávat jako vent, jo, taky jako by to šlo. Jo, a ono to bude odtlakovávat možná trošku svižnějc. I když při těchto malých tlacích už je to takový, no, prostě je to celkem jedno. No, takže i takovýhle jako drobnosti se s tím dají, řekněme, dělat, jakože vy necháte ventil, protože ten jako srovnává tlaky v jedný, druhý trubce a tak dále. Takže jako dá se s tím různě hrát, když trošku chápete, jak funguje ten engine nebo ty počty těch tlaků na pozadí. Jo, takže dobře, tak to neudělám v mezi epizodama,
ale bude ta epizoda delší, což myslím si, že některým z vás nevadí. A skončíme to teda tím, že nakoupíme nějaký ty volatily, ať už teda ty normální, nebo ty dirty, jo, respektive mohli bychom udělat jednu věc, abych tady furt nemusel běhat s tabletem. Ještě si ukážem jednu věc, kterou asi teda jako znáte, ale je dobrý si to občas třeba připomenout. Přehodíme baterku. Jo, a to je tenhle ten pipe meter. Zase jako stojí to materiály, jo, už té mědi nemáme dost, ale doufám, že přiletí nějaký obchodník s rudou, takže nějakou rudu potom nakoupíme. Jo, minimálně třeba zlata máme 10 gramů, že to bychom určitě potřebovali. Jo, aktuálně teda je tady jenom tenhle ten. Jo, mimochodem, když má tady nulu, tak nemáte jinýho obchodníka, dokud ho nepošlete pryč. Jo, podstatný co je, tak když tady, jako tady vám bude stát, jak dlouho chcete. Jo, on sám neodletí. Jo, to se dá potom zneužít, když si právě chytnete dobrýho obchodníka, od kterého chcete třeba něco prodat, ale víte, že jsou to třeba rostlinky, které vám budou ještě 2 hodiny růst, tak ho tam prostě necháte 2 hodiny na tom landing padu stát a vlastně on tam stát bude. No, co se týče toho pipe metru, jo, není to nic složitýho. Tak, no, dáme si ručičkou sem. Je to v podstatě jenom měřák, který vám ukazuje nějaký informace o tom, co je v té trubce. Jo, takže vidíte tam prostě kapacitu, vidíte tam tlak, vidíte tam teplotu a vidíte tam, kolik je tam kapaliny. Jo, takže je to víceméně to samé, co ukazuje takhle i ten tablet. Jasný, není to úplně všechno to samý. Jo, mimochodem přijde, že tohle přidalo 100 litrů kapacity, což je zajímavý. Jo, není to úplně to samý, protože ten tablet vám ukazuje ještě složení a tepelné přenosy a tyhle ty věci. Jo, což mimochodem tohle, že není izolovaný, tak to vyzařuje nějaký teplo. Což taky jako nevím, jako k čemu to použít, ale aktuálně v tomhletom setupu je mi to úplně jedno. Jo, teoreticky já si tady asi vrátím tu trubku a pak tam vrátím i ten ventil, abych s tím nemusel potom moc šachovat a furt to někde jako nosit a tak. Jo, ale až se to teda odtlakuje, což vlastně můžem poznat i tady, jo, protože stačí počkat, až tam bude nula. No, respektive ono, takhle bychom čekali, ono, čím nižší tlak, tím se odtlakovává pomalejc, jo, to je jako taková nějaká logika. Nicméně samozřejmě mohli bychom tady ještě čekat dlouho, ono potom se dají použít zase různý finty, jakože třeba když rozděláme tu nádrž, jo, tak zase jsou to dvě různý jak kdyby sítě, jo, nebo dvě různý jako, jak to říct, dvě různý, no, prostě dvě různý trubky, jo, řekněme, představ si, že tohle je prostě trubka, a ono zase mezi tím se nějak vyrovnává tlak, jo, takže zase líp to funguje, když to máte jako jednu síť. Bylo by teda fajn, kdyby to fungovalo tak, ale nefunguje, jo, takže je potřeba se s tím trošku smířit. Jo, sem teda vrazíme zpátky ventil. No a tohle necháme puštěný, aby zrovna, když to nakoupíme, tak to šlo dovnitř. Jo, a když teda nakoupíme, jo, koukneme, když koupíme, já nevím, 5 molů, jo, tak je to nějaký tlak. Je to 500 kilo. Takže když 5 molů je 500 kilo, tak 10 molů je megapascal. Jo? Takže když koupíme dalších 5, tak máme přibližně megapascal. Jasný. Takže když koupíme 80 molů, jo, tak to bude přibližně 8 megapascalů, což plynná trubka v klidu zvládne. Jo, já to teda budu dělat postupně, abychom to nepřetlakovali. Jo, ať teda má to čas se to nějak jako s tím srovnat. Jo, 7, tím jsme vykoupili všechny tyhle ty dirty volatiles. Zase můžeme to jít tady zkontrolovat. Ano, máme tady zhruba 10 megapascalů.
Jo, vidíte, že tohle zase je poškozený díky nějakému přetlaku, jo, což zase je prostě jenom takový ten jako bullshit, jo, že se to jako vyrovnává nějak takhle ty tlaky a v jednu chvíli prostě se ta trubka přeplní, jo, víc jak 60 mega, což praská ty trubky pak, jo, a zase než se to přesune do té nádrže. Možná tohle vyřešíme trošku jinak a trošku líp, ale zatím to nechme takhle. Jo, a tím pádem můžeme dokoupit i tenhle ten volatile. Natvrdo koupíme všechno. Jo, a to je, myslím si, že všechno tohle obchodníka, co jsme chtěli. Jakože ano, mohl bych ještě tady tahat volatily tady z kanistru, ale za 100 molů volatilu dát 20, to mi přijde trošku drahý. Jo, když tady 100 molů je za 7,50. Plus teda pak ještě máme nějaký kyslík v tom a nějaký kanistry z toho zůstanou a tak. Jo, takže obchodníka pošleme pryč. Ještě koukneme, jak jsou na tom ty trubky. Ale vypadá to, že v pohodě. Jo. Máme teda 11 megapaskalů, jo, něco jako 9 kilomolů možná, kolik je tady, jo, tady je 20 molů, tak nic. Tak bereme, že máme 8 kilomolů volatilu. Jediný co, tak je tam nějaký polután a je tam nějaká CO2. Jo. Plus to má teda 400 stupňů, což i když jako ve váku to není problém, stačí postavit jenom dostatečně výkonný chladiče. No, co s tímhle budeme dělat, si teda řekneme příště. Podstatný je, že jsme teda rozjeli ten obchod, jo, utratili jsme, já nevím, 300 a máme skoro plnou nádrž, no skoro, no jako 8 z 12 řekněme, kilomolů, ano, kilomolů volatilů, takže máme na skoro plnou nádrž, nebo na 3/4 na 2/3 nádrže do naší rakety. Jediný co, tak to musíme skapalnit, jo, musíme to přefiltrovat a další takovéhle srandy. Jo. Takže na to se podíváme příště. Díky moc, že jste se dívali. Máme volatily a mimochodem příště si ukážeme ještě pár dalších variant, jak volatily vyrábět si sami. Protože našel jsem cestu, takže nejsme ztraceni. Tak či tak, dlouhá epizoda, vy se mějte, užívejte si života a nazdar.